Čaute, vítajte pri treťom dieli programu, ktorý vám ukáže, ako sa žije na masárne. Dneska sme na kolejích Tvrdého, ktoré majú kapacitu približne 350 lôžok. Nachádzajú sa pri ulici Úvoz, ktorá je vlastne v centre mesta. A keďže to tu tak dobre nepoznáme, tak sme si opäť niekoho pozvali, ktorý to tu pozná lepšie, ktorý tu býva. Tak poďte. Tak Kristián, jak dlho tu vlastně býváš? Tak tady bývám asi přestávkami 4 roky, s tím, že jsem byl na bytě teďka, takže jsem se přestěhoval na tento semestr. A teďka jsem na přízemí, jsme na přízemí, tamhle je televizní místnost, tady je klavírně. A jako první bych si chtěl asi ukázat kuchyňku, která bude tímhle směrem. Jak se tu dá dostat na tyto koleje? Jsou nějaké MHD, dobré spojenia? Tak to je jedna z výhod těchto kolejí, že tady mají 25, 26, co jezdí tady takhle hore dole. Plus přímo tady u kolejí se můžeš dostat s trolejbusem na Mendlák, tady, anebo na Komenského, anebo klasika Úvoz, Šverkou Šalino. Jasné. Tak teda pojďme na tu kuchyňku, co jsem zvědavý. Tak, tohle je jedna z našich kuchyněk. Na každém poschodí to vypadá si zhruba stejně. Krom toho, že tam většinou nebývá trouba, trouba bývá buď to ob jedno patro. Takže máme troubu, máme plotinku, varnou konvici a všechno tady můžeš vidět, takže když budeš chtít, tak si tady určitě něco uvaříš. A vaříš si tu často? Ano, vařím si tu, dá se říct, každý večer si tu vařím večeři, protože nemám moc peníze, co, abych utrácel na nějaké drahé večeře a tak. Takže tak, to je naše kuchynka, tady se dává dát i věci v pokoju na zámek, abych to nemusel furt nosit. Pokoje tam a zpátky, takže až úložný prostor kuchyňský. Okay. Tak, to je naše kuchyňka, pojďme se přesunout dát do televizní místnosti. Máme tady nové křesla, jsme dostali před rokem, nové stolečky, takže se tady dá trávit docela dobře čas. Já tady moc nebývám, jenom o zkouškovém, když jsem sednu, mám tady prostor, takže přesunout. Jo, akorát na nějaké ty větší party to moc není, protože hnedka tady přes stěnu je vrátnice. To už jsem taky jednou zkoušel, to nedopadlo moc dobře. Takže na party vám ukážu potom další místo. Umíš hrát na klavír? Ne. Tak si pojďme zahrát. Ukážu ti klavírní místo. Pingpongový stůl, akorát tomu nemáme palky ani míček, to musíš mít své vlastní. Takže asi tak. Tady fotbálek, klasika. Tady je míček, ale no a tady je zmiňovaný, slibovaný klavír. Tak sprchy nie sú pre každého, keď máte 1,90 m, asi vás stane uvidí každý. Tak druhá varianta, sprch je trochu lepšia, už sa tam na výšku dokonca zmestím a sú strašne priestrané, čo je super. A na spočiatku som si myslel, že to je normálne pre vozíčkárov, ale keďže tu je tento schodík, tak si myslím, že to je skôr ako pre dvoch naraz. Tak tady je studovna oficiálně. A studentky se tomu říká Orlí hnízdo. Tady se většinou konají ty větší akce, které nejsou na pokoji, takže když pak nějaké uvítací semestrální akce, nebo když tady vítáme nový studenty, tak se to všechno děje tady a nebo taky tam. Máme tady pěkný, ale si se zazděný výhled. Já se tady pěkně koukat na ohně, který ze Špilberku, když tady pak v letě, takže dobrá věc. Akorát se tady s tím hlukem nechci moc přehánět, protože sousedí na tamhle, jsou na to celkem háklivý. To se nám párkrát stalo takhle při party. Jsme dostali stížnost od sousedů, takže je to tu pěkné, ale... A mali jste už nějaký větší problém z toho? Nějaké party alebo to? Hej, mám pocit, že jednou se tady volali policajti a i na to, právě kvůli sousedům a hluku. Tak, tady jsme měli na pokoji. Klasické vybavení, stoly, židle, úložné prostory, nějaká minolednička, která není jako, že nic moc pro tři, ale tak aspoň něco, že jo. A taky postele, tady ten pokoj je původně pro tři, ale jsme tady jenom dva, tak jsem si tady jednu postel takhle vypůjčil. A tak, tak to tak. Kolik to stojí na měsíc? Tento pokoj konkrétně stojí 2300 pro lůžko. A když jsi chtěl dvou lůžko nebo něco jiného, tak 2800 maximálně, tak zaplatíš. Kdyby si ještě mohl možno povedať nějaké tři věci, které tě štvou na této koleji a naopak tři, které
za kterými si stojíš, které jsou fajn prostě. Tak ty klasika, první věc, která je dobrá, tak je party. Tady ty kole jsou známé, protože tady většinou nějaké party probíhají a tak. Druhá věc je, že to je dostupné, takže do centra se dostane celkem v pohodě. A třetí věc, jak jsme se bavili, tak to je ta cena. Takže to jsou ty tři dobré věci. A když měl nějaké špatné říct, tak asi první špatná věc, která mě napadne, jsou zase ty party. Člověk potřebuje mít klid a někdo mu tady hučí za dveřma, takže to může být i negativum. Pak můžeš chytit malý pokoj, což tady ten zrovna není, ale tam pak se můžou nacházet pokoje, které jsou třeba 60% a bývají tam taky 3 lidé, takže některé pokoje jsou fakt malé. No a poslední věc, co mě napadá, tak by možná mohlo být asi, nevím, že když chytneš někoho špatného na pokoji, nebo někoho, s kým se nesedneš, tak hnedka to bydlení je jako horší už. Potom, keď jste vlastně nějaký kamoši, tak asi se to dá zariadit, aby si byli určitě spolu. Jasné. Tak dík, že se nás tady prevědol. Nemáš věc, když ty budeš chyt, tak si budeš tady na party, kterou mě zítra dělám, takže... to je super, tak díky. Tak díky, že jste nás pozerali, toto byl třetí díl, na budúce se uvidíme na kolech Klácalových a RIP, nevím, co vám povedať.